Alfe Vyskočilová. Dobrý večer, vážení dámy a pánové. Je to tak... jsem měl říct já. A pardon, dobře. Zlomovám. Vodu? Ne, teď ještě nemám sucho v puse. Ale já jsem takhle otočím, jestli ti nebude vadit, Honziku. Takhle, protože mám lepší profil takhle. To víš jako, že ženský mají profil. Já vím, ale to jako... Takhle, ale já budu takhle s tebou mluvit. A jestli ti nebude vadit, tak dobře, dej mi tu vodu. Mimochodem, jenom otázka. Je tady někde... Pardon, mikrofon nesmím šahat. On totiž ten zvukář tak dlouho mi dělal ten mikrofon tady, jo? Abyste věděli, já přepínal to, nevím, proč zrovna tady, rozumíte? Ale někdy je tady můj syn a on říkal, mami, prosím tě, neříkej, že jsem tady, protože já se za tebe stydím. Já jsem... Kde má maminka? Mám tady zůstat nebo... Ne, ne. On říkal, můj syn, že přišel jenom kvůli tobě. Jenom kvůli mě. On říká, já miluji Honzu dětka, takže já chci ho vidět, víš, jako, takže ne kvůli mě. Dobře to vychovala, dobře. Moc hezky vychovaný. No nebudu říkat, takhle, my jsme stáli v zákulisí, tak Anefe se tam modlila. Ano, ještě viděla Allah Muhammeden Rasulullah, inshallah, her şey tamam yoluna gidebilir. Myslím, čekal jsem, kdy přijde výbuch, teda upřímně řečeno, ale... Ten nemám, ale u nás inshallah, že to je jako, že dobře to bude, jakoby. Věřím tomu, jo, že to bude dobré. Jakože za ten průběh večera, takže ano, máme pomodlen... A pak, když se to povede, tak se řekne mašallah. Jo, a to dobře. A to slovo mašallah, no to nemůžu říkat po 22. hodině. Abych vám vysvětlila v turečtině, co znamená slovo mašallah, je to po 22. hodině. Je to, teď už jsme po 20. hodině. Jo. Víte, jako například, když přijdete... Mluvte, já se napiju aspoň. Když přijdete například turecky, se naučíte jakoby su, je voda, ekmek je chleba. A takhle paní se ptá, prosím vás, já jsem se v Turecku naučila su, voda, ekmek, chleba, ale co to je to mašallah, to mašallah? A ona říká, to mašallah je takhle, to znamená toto. Když máš chlapa a on to má... Jako covid, jo? No, covid. Ano. Má covid a chytíš ho s jednou rukou. A chytíš si ho z druhou ruku a ten zbytek, to je mašallah. Jo, takhle. Ale to už můžete uříznout, jo, aby tam to nebylo, protože... Ne, myslím, jako uříznout, aby to nebylo v televizi. To se omlouvám. Zabolalo mě to teda, musím říct. Než jsem pochopil, o čem se, co byste zřezala. A kolik jazyků že umíte? Hele, já mluvím hele, kamkoliv přijdu, já dokonce jsem přišla do Indie a měsíc jsem tam byla a už jsem vlastně mluvila indicky, ale ne, že bych mluvila tak jako česky perfektně, že? No jo. Ano, a oni si myslí, že jsem Indka, že jo? Ale já mluvím, myslím, a Turče konušabili rys, a nie konušabili rys Turče, já, možná da govorím i bulgarsky, a má no, mám takov mnogo glupov akcent, i v turský jazyk mám akcent, i v bulgarský jazyk, a ako hočeš, možná da pričam o išto i... Hrvatsky, srbo-hrvatsky. Ko je tu od srbo-hrvatsko? No, syn. Nie tu. Syn ne. Ne. Syn je Čech. Jako na půl Turek. Na půl Turek, no. No, ještě tam ty Bulhary taky jsou. To jsme byli u chorvačtiny. Ano. No, yes, I speak English, but my English... To dělá každý dál. OK, dobře, no, tak. Ale mluvím anglicky, protože vlastně ta angličtina je velice důležitá, víš, jako... Když ji máš, takže vlastně všude se domluvíš angličtinu, se říká, ale to vůbec není pravda, protože tu angličtinu jsem se naučila kvůli tomu, abych mluvila všude ve světě anglicky a ono to pak přijdeš do Jamajky a on tam mluví srbo-chorvatsky. No takže vlastně řeči mám kamkoliv přijdu, hele, já bych mluvila i německy, ale já mám doma Němce. No. A můj Němec mě tak buzeruje, já se cítím opravdu, jako kdybych byla v koncentráku, normálně, jak ti byli, mučili ti černí, že jo? Takže vlastně on pořád, já říkám, ich möchte kafe. Nein. Ein kafe, nebo oni mají dajne, majne, majn, víš jako. A já říkám, víš co, mluv si ti německy, já si budu mluvit turecky. A on nemá rád Turky. A já říkám, Jensiko, když nemáš rád Turky, tak proč jsi se mnou? No. On říká, protože mám ráda döner kebab. A já říkám... A to je hezký přirovnání, to jsem neslyšel. No, velice hezký přirovnání. A kde jste se seznámili? U mě v kavárně. Já říkám všem, to je můj první zákazník, ale to vypadá trošku takhle, jako by, kdybych někde něco zákazníka měla, že jo? Ale to byl můj první zákazník v kavárně. Jakože přišel, dal ne, to bylo tam kadeřnictví a kosmetika. Jo, takhle ono. Tak, aby bylo jasno. Napsala jsem knihu. Ano.
A tu se prodala. Dostala jsem peníze, udělala jsem křest a za ty peníze jsem řekla, co si koupím. A pak jsem řekla, ne, já chci si otevřít svůj vlastní podnik, kavárnu. Vždycky ano. jsem si to přála. Ne? Takže vlastně jsem si otevřela svoji kavárnu, protože paní mi říkala, pojďte se podívat, tady je volný prostor. A já přišla, podívala jsem se, tak tady v kadeřnictví, v kosmetice mohla by udělat tu kavárnu. A takhle koukám, ty vago, tam stal takovej samec, holky, ruci neposlouchejte, takovej samec, a já říkám tomu kadeřníkovi, ten váš zákazník mluví blbě česky, a on říká, no můj zákazník je Němec, a já, v 8 ráno, představte si, den po mých narozeninách, to bylo 13. pátek, takhle jsem koukala na frajera a říkám, já miluji Německo, německý kroje, německé jídlo, a on jak je velký, tak říkám, a vás taky miluju, a on na mě takhle se podíval a říká, neměl by kouřit tolik moc tráva po ránu. A odešel. A ještě mi dělal takhle, jo. No a jak to teda? Půl roku jsem ho zas neviděla, byl někde v Mongolsku. Já nevím, to mi říkala. A pak po třetí přišel člověče a tak, jako já jsem ho zavolala, přijde jako zákazník, aby si dal tam, protože já jsem potřebovala zákazníka v kavárně, že jo. No a po třetí přišel a tam zůstal frajer a jdu dneska ho mám. Hele, holky, podívejte se, mám jako prstínek, já sbírám prstínky. Je takže zasnoubená. Já jsem zasnoubená, já vždycky říkám, co to znamená, když máte takhle prstínek? Prstínek. Ne, zasnoubená. Je zasnoubená. A kdy máte takhle prstínek? Takhle tady uprostřed, to nic neznamená. Jo, tak. Takže jsem zasnoubena, ale nic to neznamená. A bude svatba? To je velice vtipný. Helena, co je ta svatba? Aby jsme utratili zbytečný peníze, jestli chceme. Vy ženský většinou chcete? Já nejsem ten typ ženský, nesnáším nakupování, nemám ráda svatby, nejsem romantička, ale nejsem taky sadomasochistka. Masochistka jsem, protože žiju v Čechách už 26 let. To je pravda. To je, no tak ale tak jste tady nechtěla zůstat původně, ne? Původně jste do Německa. Moje celá rodina žije v Německu, opravdu. No, to chápu. Mm, a já jsem chtěla do Německa, ale já nechtěla na pořád. Víš, v té době se necestovalo tak, jako tetka se dnes... No, tetka taky se necestuje. Vlastně. Ale v té době museli jste prostě mít povolení a peníze v bance a tada a tada. A tak jsem chtěla tam jet. Jenomže já jsem si spletla autobus a vystoupila jsem v Čechách, že jo? Takže... Moment, to je známá historka, to jste říkala moc krát, ale já do té doby přemýšlím. Vystoupím v Čechách a už tady zůstanu? Ano, ale to protože vlastně já potom... Hele, tak ale jel další autobus do Německa? Ne, to se jezdí po týdnu. Ale, jo, takhle. Ano, ale s Turkem, když se domluvíte v pondělí, jako moje rodina, že přijde si mě vyzvednout, tak ve středu 100% dorazí. No, 100% nedorazila, dorazila až v pátek. Takže když jsme se vrátili zpátky do Německa, jsem měla tak šílenou bouračku, že jsem zůstala půl roku v motele v nemocnici, měla jsem polamaný žebra, měla jsem i koma, musím vám říct, žádný tunel jsem neviděla. Takže vlastně jsem tam byla, naučila jsem se koupit prodáž a pak vlastně jsem začala obchodovat se sklem a porcelánem tady a pak jsem měla tady byt a tam jsem se seznala, jakoby byt jsem měla jeden, pak obchodě a to všechno. Dobře šli kšefty. V Čechách jsme kupovali kvalitní porcelán a prodávali jsme to tím Němcům za šílené prachy. Takže vlastně kšefty byly výborní. A já pak vlastně jsem se seznámila s Jakubem Vyskočilem a to byl vlastně o rok mladší než já. A on mě seznámil se svým tatínkem a on říká, můj táta se chce rozvádět, protože vlastně prej už to nejde a chce se zabít a tam je nějaký strom, chce se oběsit. Říkám, ty vago, nekecej, když mě chceš seznámit s tím tatínkem, tak mě seznám. No a seznámili jsme se s Ivanem a musím říct, že když jsem ho viděla poprvé, vyšel mi, věřili byste tomu, že mu bylo 50, mě bylo 21 a frajer, když mě na návštěvě jsem přišla, měl bačkory, měl ty tepláky, jestli si pamatujete, takový ty zeleno-fialový, ty leskly s tím pruhem takhle a měl tilko a nabízel mi starou bábovku a já říkám si v mozku, ty musím mít doma nějakou starou vraždu, protože takhle starou bábovku mi nabízet, to je velká ostuda, jsem říkala. Jako on, já jako jsem říkala. A pak on říkal mozku, Ježíš, ta se mi tak líbí, ale mladá, černá, z Bulharska, ještě Turkyně, to bude průser. Taky to byl průser. Ale krásný průser, 10 let. No, a s vámi asi jednoduchý soužití, ne? Já si myslím, že já jsem strašně upovídaný člověk, to je pravda, asi jste to všimli, že jo? Ale doma, když se vrátím, takže jsem strašně takový, jak se říká, poklidná ženuška. Já jsem čistá v kuchyni, špinavá v postele a velice ohledoplná. Velice ohleduplná kde? Na všechno. Na všech frontách, jasně. A ke všemi. Rozumím. Vy jste mi říkala, že jste si neosvojila i český humor? Že miluju ho.
A kdy jsi to pochopila? Říká se, že máme velmi specifický humor. Ano, já jsem říkala, proč, jak jsi se naučila česky? Já mám kamarádku, nebudu říkat její jméno, aby se nestyděla, žije tady v Čechách, Turkině, má českého manžela a mluví pořád blbě česky, protože ona chodila do školy a časopisy vůbec nevzala a hihikiri dítiny bufalama peseveze a do dneska prostě ten peseveze. Ale já jsem se učila z bulváru a když jsem vlastně začala se učit česky, tak jsem se naučila poprvé vtipy, vaše vtipy. Mm. A když jsem naučila vaše vtipy, tak ve vtipách je ten váš kořen, váš vtip, váš národ, váš všechno, jako co jste vy Češi, tak to máte ve vtipách. Jo? Jo. Když pochopíš ten vtip toho národa, tak se pochopíš i ten národ, jaký je ve skutečnosti. A ten prvnější byl jaký? Já si ho vůbec ale nepamatuju, ale já mám hodně vtipy, ale nenutně, abych mluvila vtipy, protože kdybych začala mluvit vtipy, tak to už jsme tady do rána. Dobře, tak vtipy ne. Ne, ale miluju vtipy, jakoby. Tetka, Harry, nahod mi nějaké, prosím tě. Já mám hodně takový, jakoby specifický. Nejradši mám takový ty židovské vtipy, ale to už jsem vyprávila v televizi všechny. Jo, to znají tyhle, ty víš, jako... Ale jeden vám řeknu takové, jakoby... Hele, a to je takový slušný a takový roztomilý vtip, jako... Vlastně takhle přijde ten turecký hodža do toho kostela, k tomu papež, nebo co máte tam to... Co má tam pop, nebo co to je? Co máte v kostele? Ježíše většinou tam je. Ne, Ježíše na kříži. No. Ale ten, co stojí před kříži a vždycky kněz? Říká... Kněz. Jo, jak říká. A říká tomu knězi, ten náš hodža. Prosím vás, jak to děláte, že ty peníze, co vám přijdou do toho kostela, co vám zůstane a co dáte do toho kostela? Jak to děláte, to rozdělování peněz? A on říká ten kněz, to je v pořádku, já prostě vypadám dobře? Jo. Správný profil. Ano. Říká, já vezmu takhle ten kříž, dám ho takhle na zem, ty peníze, co mi přijdu do kostela, takhle ji hodím nahoru, co spadne na tom kříže, to zůstane do kostela, ten zbytek okolo já si vezmu. On říká, dobře to děláš, odjíždí ten hodža. On říká, hele, zastav se. On říká, jak to děláte vy v mešitě? On říká, já to dělám stejně jako vy. Ty peníze, co mi přijdu do mešitě, já ji vezmu, takhle ji hodím nahoru, co si vezme, Allah vezme se, co spadne, to je vše moje. Takže vlastně vtipy umím. Jo, vtipy, jo. No ale zároveň jsem zjistil, že umíte i malovat. Jste se dala na dráhu malování? Ne, já jsem se nedala, já jsem vždycky malovala. Mm-hmm. Já dokonce, Ivan jednou říkal, ta vlastně vymalovala celý náš barák, jako ten Leonardo, víš, jako, po nocích ta se malovala. Ale vždycky jsem malovala a pak mě operovali ledviny třikrát za sebou a já neměla jsem co dělat doma. Můj syn říká, mami, ty taky s kým maluješ? A já maluji ještě takový zlatem, 24 karátový zlato a tuže, ano. A můj syn říká, mami, maluj. No tak jsem začala malovat. A mimo Němci říkám, mimochodem můj Němec se jmenuje Jens, říkám, komu maluješ ten lev? Já říkám, neboj se, nebude doma, neboj se. A on říká, ne, mně se to náhodou líbí. Takže vlastně jsem začala to dělat, ale já to prodávám spíš na zakázku. Když se to někdo objedná, já jsem anonymní, já nechci se předvádět jako malířka, protože tady každá známa kikina tak maluje už obrazy, že jo, a prodává to na ty jména, že jo, nebudeme říkat ty jména. Takže já nechci, aby mě někdo srovnával, jakože jo, Anife vyskočila a ta maluje. Já chci, aby viděli moji práci a díky tomu, že nevěděli, že to je můj obraz, ale jsem se dostala do takový, jak se říká tomu, mezi... Jaký aukce? Na aukce jsem se dostala, tam byli sami malíři, kteří pro mě jsou fakt jako jména, pan Anderle, pan to, Born, to znáš, Tali. No, to já to znám. Maloval, jakoby Sliva, že jo, a pan Velčovský, takže mezi nima jsem se dostala a byla jsem velice, jak se říká, bylo mi nepotěšeně, ale úcta mi bylo, že jsem se mezi nima dostala, ale jsem řekla, že nechci, aby o tom psali všude v novinách. Mm-hmm. Tak nebudu to prozrazovat, jasný. No. A toho zlata je na tom kolik na těch obrazech? Hele, to je podle toho, tětka, ta zebra se řála strašně moc zlata. Fakt jako zebru jsem malovala, ta prostě ty pruhy, co jsem dělala, zlatý a černý. Já jsem si vzala telefon, ale to úplně náhodou, tak jsem ho dvakrát střiskla, víš. A přijdou takovýhle zlatý obrazy? Jestli by to nebyla dobrá investice? Ale to je zlato různě. Stoupá? No, zlato stoupá různě, ale určitě nejdu po 20 tisíc, protože vlastně ta makačka, to zlato, když lepíte takhle s pinzetou na to a se slakem na nechtě to dělat, tak nesmíte dýchat tam, musíte mít opravdu roušku. Protože fakt to zlato je tak jemný, když dýchneš, tak to jde to pryč. No, ale tak já jsem to tě... Hele, to je stejný pruser. Jo, tady to je například, hele. Tady máš to. No jo. Ale to je křiven to, víš, jako. Jo. Ale z dálky to si to užijou diváci, ano. Tak nic. Možná nechte kolovat ten mobil a... Ne, jsme v Čechách. No ale k tomu herectví, já jsem ještě se někdy dočetl, že byste si ráda zahrála ženskou podobu představení Caveman.
Takový jo, to mi říkali. To mi říkali celou tu dobu, všichni mi to říkají, ty by si měla udělat svoje vlastní talk show a no. měla by si prostě tam, a já říkám, hele, bavit národ jako hodinu a půl, tak si myslím, že to ne... Ale půjde, říká, ty, vlastně ty uděláš hodinu a půl, oni odejdou a ty ještě můžeš kecat a pak zamknout divadlo, že? No, jasně. Že? Ale... A my si máte, když budete dělat talk show, vy nepotřebujete hosty. No to je taky pravda, že jo? To já bych si dala jako ten v jedné televizi, to dělá jeden pán, tam nemá vůbec hosty, ale má takový to umělý. Jo, jo, jo. Jako, to bych tam umělý mohla potlesk, taky dala. Ale já, hele, já to nechám profesionálům. Já radši si budu dělat teďka... Víte co, já jsem otevřela před týdnem kavárnu a musela jsem ji zase znova zavřít, protože vlastně pan pulkovník řekl, že musíme zavřít kavárnu, že jo? Takže já jsem ji zavřela, ale naproti byl karaván, takže vlastně jsem si otevřela ten karaván a teď prodávám chlebičky a prodávám dortičky, protože z cukrárny všechno, co jsem měla, tak do karavanu. Takže tam nikomu neubližuju, že jo? Ne, jasný, to jasný. No. Ale dneska jsem se tak strašně těšila sem, že se šla, nevím, jestli znáte, já totiž ty vesnice moc nepamatuju, byla jsem v Heringu, taková vesnice tady je, Osnice, Kočkanda, Jesenice, Hering, a tam jsem přišla do toho nábytku a takhle jsem telefonovala, víš jako, a takhle mluvím, víš jako po telefonu a mluvím se synem a on říká, kam jdeš, a já říkám, že jdu k Honzu dědkovi a takhle, jak jsem se opřela a on... Víš, mami, kvůli tobě bych tam nešel, ale já toho Honzu dětku mám moc ráda, protože je strašně vtipné to. A jak řekl, že on je vtipnější než já, tak jsem udělala tak. A v tom nábytku ten velký stůl spad a spad na malý stůl a rozbila jsem 12 tisíc. On mi stojí 12 tisíc, ten frajer. No, tak, no, tak čas toho na nožičky bez honoráře. Nábytku, moc se vám omluvám, ale co mám dělat? Je to jasný. No ale vy nehráte jinak moc jako ve filmech, že jo, v seriálech? Člověče, oni mě vzali jednou hrát ve filmu, to bylo katastrofa, protože vlastně... Co pak, amatérský štáb nějaký, ne? No to ne, tak ty filmáři, to víš, u nás jsou filmáři, ale náhodou, český filmáři jsou dobrý, jo. Dobrý jsem řekla. Takže vlastně oni mě vzali a dali mi scénář. Takže ty, Anife, jdi podle scénářů. No, ještě jsem hrála Milenku, vlastně Miroslava Elcnera jsem hrála a pana Kikinčuka, jakože podvádím s Elcnerem Kikinčuka. Jasně. No, tak to byla taková velká roli děvky. Takže vlastně... Tak nějak se začínat musí. A pak jsem hrála v nějakém Boží pole, pak ještě to, ale to jsou takové šteky, to já nemůžu říct, že je role. Já jsem byla spíš v divadle. Musím říct, že v divadle jsem začínala v roce 97. Pan režisér Gustav Skala, děkuji ti, Gustave, že jsi ze mě udělal herečku. Ale já jsem se takhle narodila. Takže vlastně on říkal tehdy Ivanovi, hele Ivan, myslíš, že ta tvoje žena mohla by hrát divadlo? A on říká, hele, když my budeme hrát a ona nic nebude dělat, tak to bude akorát. Jo. No a zaměstnal mě vlastně v divadle a jak když jsem přišla, takže tehdy to byly kapacity, to teďka nejsou takový, paní Zázvorková se mnou, vlastně já jsem s ní hrála 7 let, tak vždycky jsem říkala, já jsem amatérka, paní Zázvorková. A ona, Anife, bereš peníze? Já říkám, beru. Tak nejsi amatér. Takže učila mě ona, pan Vlasti Charapes, jevišní pohyb, pan Přeučil mě učil, paní Kantorková, já jsem mezi těma byla. Ale, hele, paní Alechem, budu šivo Ježíši Kristus, Anděličko, Čertičko, teprve teďka to říkám. Nikdy jsem se s tím nechtěla ani předvádět. Ale děkuji za takový kapacity, že mě učili to herectví. Jasně. Takže herečka, divadelní především jste, divadlo zavřený. Máte kavárnu. Ta je taky zavřená. Ta je taky zavřená. A jak se daří? Výborně. Výborně. Tento týden se mi fakt pověd, jako auto se mi rozjelo dopředu, dozadu, zaparkovala jsem v České Koruně. Jo? Ale fakt jako dopřed, dozadu. Pak jsem rozbila stůl ve Heringu za 12 tisíc v tom nábytku, pak vlastně jsem zavřela svoji kavárnu, pak jsem otevřela stánek a můj muž mi říká, prosím tě, to, hele, pane režisére, to vyříznete, hlavně nešáhaj na ně, aby si ji nezlomila, protože vlastně tento týden ti nejde. Takže vlastně já se snažím na sebe nešáhat, protože abych byla opatrná na sebe. Tento týden jsem vstala, jak se říká u nás, prděliško nahoru. Takže vlastně těším se. Nechceš mi dát facku? Ne. Víš, u nás se říká, jako, že vlastně, když něco špatného máš, takže vlastně buď dostaneš přes pusu, anebo něco špatného se stane. Ale když předejíš tomu, takže pak nemusí se to stát, ale od cizího člověka by to mělo být. Dobře, tak možná třeba v průběhu večera ještě na to dojde. No jakože každopádně popřeju, ať ten příští týden je mnohem lepší. No, tak já budu moc ráda a mimochodem můžu si udělat malou reklamu, nebudu to říkat, podívejte se na moje stránky Facebooku, přijďte prosím vás ke mně do cokrárny, když mi to povolí. Vždyť je zavřená. To je jedno, já si udělám teďka reklamu dopředu, víš jako... Až otevře, přijďte k Anife do cukrárny. No, přijďte. Anife Vyskočilová.
Krásnej profil. Že? A ze zadu také teda musím říct, vynikající. Jo, já jsem si nenamastila nohy ještě. Protože oni mi řekli, přijdu, oni mě chtěli dát jako posledního hosta a můj muž říká, oni vědí proč, protože by se nedostali ostatní ke slovu, ale teďka Honziku si stavili. Teď jsme to trošku popletli.